Fabio. Hele, kde je ten modrý mrňous? Měli jsme si raz v 7.30. Tak jdeme bez ní. Ono určitě přijde. OK. Tak jo. Jako cože? Hej, kde je cukrový? Ne, já se na něj tak těšila. Kdo to mohl udělat? Co když tady někde běhá medvěd? Jež, co by tady dělal? Ale až to uvidí Niky, tak to s ní švihne. To určitě. Stejně jako s náma. Počkat. Niky? Ty tu není. Holky, test. Jo, aha. To je nějaký divný, ne? Ne, ani ne. Akorát jsme přišli na to, kde je ten medvěd. On tady je? Ha, a mám... Niky. Panenka Nena, moje nová kamarádka. Umí 50 českých slov. Patří k ní tenhle roztomilý pejsek. Vydává zvuky. Nenu s pejskem a její kamarádky veterinářku a kuchařku najdeš v Bambuli, Sparkis a dobrých hračkářstvích. No a tím, že jsou Vánoce, což jsou svátky plné lásky a odpuštění, tak tento velký hřích Niky odpustíme. Ale jenom pro jednou, je to výjimka, snědla jsi mi kokosový koule. Všem snědla kokosový koule. Mně snědla kokosový koule. Snědla všechno. Moment, ale tenhle speciální díl měl být o tom, že vás všichni chceme pozvat na ochutnávku našeho cukroví, co jsme pekli. To asi bude muset přepsat scénář. Já mám nápad a myslím, že je dobrý. My si totiž teďka zaspíváme naši novou vánoční písničku. To je super nápad, máme totiž naši úplně novou písničku, vánoční písničku, jmenuje se Kouzlo Vánoc a ten, kdo byl na naší Lollipop z Bambule Tour, určitě slyšel. A kdo nebyl, tak ji uslyší teďka. Tak veselé Vánoce! Veselé Vánoce!